Čaute, dneska si ukážeme výměnu zadních brzd s elektronickou parkovací ruční brzdou za pomoci rukou bez diagnostiky a taky si ukážeme trochu BMW engineeringu v motoru Honda. Tak, já to tu mám všechno připravený. Mám teda zadní kotouče Textar, zadní desky Zimmermann. Nenašel jsem bohužel Zimmermann kotouče, ale já věřím, že to nevadí. Obě dvě jsou prej dělané v Německu nebo v Evropě. Nicméně, spousta z vás si řekne, jak to, že nepoužívám originál Honda díly. Nicméně já jsem vůbec nevěděl, že jsou výprodeje i jako například na desky. Jo. Takže tady na ty desky byl to poslední kus skladem, byl výprodej a asi 60% sleva a tyhle desky stály jako 280 korun, takže neber to. Kotouč 600 pade, takže jsem v tom nějakých za 15, 16, 17 stovek. Nicméně, proč jsem nebral originál? Není to jenom proto, že jsem chtěl ušetřit, ale taky, protože rád bych jel na Silesia Ring Track Day. Já nejsem žádný okruhář, ale je škoda to nevyzkoušet, jo? No a vždycky jsem dělal nějaké polovičaté řešení, že jsem koupil ani ne sportovní desku, ani ne daily a teď to buď to prášilo, nebo to zase pískalo, teď ta deska sklovatěla. Jo, takovou zkušenost jsem měl na Focusu ST a bylo to jakoby docela na prdlajs, jo. Takže jsem si řekl, že budu mít dvě sady. Že budu mít daily sadu brzd a pak budu mít trackovou sadu, jo. Takže standardním ho zdravím, z Jazzy Racing mi poradil teda Hawk DTC 30 desky, ale to si ukážeme někdy jindy. Myslím, že track day na Silesia Ringu je v červnu, nějak první týden. Takže teďka ukážeme si tohle, no a příště snad uvidíme, jaký je rozdíl mezi sportovníma. Jako u BMW to chápu, jo, protože BMW bez úniku kapaliny jako pivo bez pěny. Tak a teď vám ukážu trošku BMW v Hondě, jak jsem slíbil. Pojďte se na to podívat. No já jsem si to tady rozebral a teď vám to ukážu. Dívejte, tady to teče. Pod tím ten krycí plech, tam už to i vyžralo barvu. Jako teče to fakt málo, jo. Ale prostě to je neakceptovatelné. Takže já jsem koupil vlastně dvě ty sponky a celou tu hadici. Koupil jsem jenom originál, dohromady to vyšlo, já nevím, 600. Takže to asi vyměním a i s těma sponkama samozřejmě. A uvidíme, no, protože jako to nemůže téct, že? Jako u BMW to chápu, jo, protože BMW bez úniku kapaliny jako pivo bez pěny, to prostě není v pořádku. Takže jo, jdem na to. Tak, já jsem si zvednul auto, sundal jsem si kolo. Je to easy, jako u každých brzd. Tady je zajišťovací šroubek na disk. Bude třeba povolit toto. Tady je imbus 7, to samé na druhé straně. Tady to jde fakt blbě, jo. Ty šrouby držáky od třmenu, ty jsou myslím 14 nebo 17, teď nevím, asi 17. No a pak je třeba povolit tady ten motor. To dám takhle dál, jo. Takže tady držáky a tenhle motor. Tenhle motor drží taky na imbusech a je to na dvou částech. Jeden je tady ten šroubek, no a to samé je tady ještě z druhé strany. Tak, teď si povolím jeden šroub od toho
motoru té ruční brzdy. Jo, ještě jedna věc. Když to budete dělat, nemějte se točit na ruční brzdu, protože na to se lehko zapomene, že? Když člověk dává auto na zvedák. Takže nechat odlištěnou ruční brzdu. Tak to by byl jeden. A ještě jeden je někde tady. Tady. Tak, teďka to pomalu vytáhnout. Tak. No je to. Takže teďka jsem vlastně točil proti směru hodinových ručiček, aby se to zatáhlo zpátky a mohl se ten pístek zatlačit zpět, jo. Jinak já používám tady tohle, to dám taky do popisku, stojí to asi 300 a fakt to ulehčí práci na ty zadní třmeny, jo. Takže doporučuji tohle koupit. Dá se to taky sikovkama, ale je to teda jako víc bolestivé, než mít tady tenhle folichtung, že? No, já si to dám do spiráku a vyčistím si ty plošky, kde dosedá ta deska, to znamená tady a tady, jo. Tak trošku aj šroubovákem. Jinak, výměna brzd taky rozděluje společnost. Každý používá jinou pascu. Každý má k tomu co říct, no, takže jako, jestli uvidíte, že dělám něco vyloženě špatně, jo, tak jako napiš, že? Tak čistit brzd. To tak 1000 směrkem jenom doleštím. Ať je to pěkně hladký a ne drážky od kartáče tak dále. To je to. Ještě jedna věc, jo. Já jsem viděl, že někdo to maže i celou tady tuhle plochu. Já to teda mažu jenom tady na tu přírubu, protože podle mě to stejně jenom rezivy tady. A tady by to mělo dosednout rovně, jo. Takže tady za mě ne, jenom na přírubu. Tak. Teďka asi můžeme vyndat tady ty pístky. Ty třeba očistit. Já to ale netrhnu smírkem, já to fakt jenom čistím, protože podle mě to musí být hladké, aby to dobře chodilo, než drsný a ten bordel se tam rychleji neusazoval. Takže tohle jenom vyčistím čističem brzd a hadrou. Přiměřeně. Žádné šílenství. No, ještě jedna věc, co dělám já, je, že než povoluju vlastně ten pístek nebo ho zatlaču zpět, tak si povolím výpušťák, dám si na to hadičku a rovnou, když to mačkám, tak tu starou kapalinu vlastně vypouštím pryč, nevracím ji zpátky do toho systému. Takže rovnou si tak jako pomůžu, že ten bordel dám do staré flašky. No. Tak ještě nezapomenout
ten motorek. Když do toho poprvé sednete, jo, tak první našlapat na brzdě a až potom zatáhnout ruční brzdu, tu elektronickou, jo, ne naopak. Já to mám teda hotový a už teď lituju těch 200 disků, ale to se nějak zvládne, takže ještě to zajdu projet, kouknu, jestli něco neteče, ale jinak věřím, že to bude v cajku, tak čus.